Radka Bušková a Aneta Lavoutková po vítězství v semifinále debla tady na ITF turnaji v Jablonci nad Nisou, když porazili ve dvou setech český pár Dagmar Dudláková a Karolina Vličková v poměru 7-6, 7-3 v tiebreaku a 6-3. Tak Anet, jak hodnotíte dnešní zápas? Tak určitě jsme rádi, že jsme vyhráli, že jsme konečně ve finále. Debl docela průměrný, no. Takový normální. Těžký podmínky byly, fouká, poprchávalo, ale zvládli jsme to, tak radost. Co vy, Radko, jak byste to viděla? Z začátku špatně, ale pak se to obrátilo na naši stranu a už jsme byli ve vedení celou dobu, takže to bylo dobrý. Anet, začátek vám tam trošku nevyšel, první set jste nakonec vyhrali až v tiebreaku, tak co tam rozhodovalo? No tak první game hnedka jsem si prohrála servis, což pak chvíli vypadalo, že bude klíčový, protože holky si drželi jsme si pak dál servisy až do stavu 4-3. No až pak jsme tam breakli Dášu a měli jsme 5-4, 40-30 a to jsme neproměnili, což byla škoda. Dva setboje jsme neměli, pak měli zase oni dva setboje, takže... Jo, pak hnedka jsme si vlastně potom prohráli servis, bylo to 5-6 a Dáša na servisu měla 40-30, což jsme naštěstí otočili a v tiebreaku jsme otočili zase z 0-2 na... nevím, 7-3 to bylo, nebo 7-2. Tam, jak jsme to otočili na 4-2, tak už to bylo, jako už jsme to měli ve svých rukách, bych řekl. Radko, Anet už to tak trošku zhodnotila, tak kde byste viděla to, že jste vyhráli v tom prvním setu? Tak bylo to 2-4 vlastně, furt jsme se hecovali a jako hráli jsme furt to svoje, takže si myslím, já nevím, no, co tam bylo klíčový, jako. Asi na ty jejich setboje jsme se hodně soustředili, já bych řekla, že to bylo trošku zkušeně. A pak i v tom tiebreaku hodně holky udělali docela dost chyb a my jsme to podrželi, takže asi to ano. No, tak oni vlastně, my jak jsme měli ty dva setboly, tak oni byli po větru a pak zase, když oni měli ty setboly, tak my jsme byli po větru, tak to taky možná docela rozhodlo, bych řekla. A pak asi v tom tiebreaku se ukázalo, že už přece jenom jsme spolu party, kde bylo odehráli a holky bych řekla, že spolu hráli poprvé, tak to tam pak trošku se projevilo, no, nervozita. Změnili jste ty podmínky, tak jak moc dneska to bylo těžké? No, docela dost, protože vlastně celý tady 2-3 měsíce bylo 30 stupňů, strašný vedra, najednou jako tady hrajem ve třech vrstvách, fouká, poprchává, nic příjemného, no, ještě pro naší hru docela takový, nic moc. Radko, vás se zeptám, ten druhý set už dá se říct, to bylo ve vaší režii, tak co se tam změnilo? Tak holky byly možná trošku naštvaný z toho prvního setu a my jsme se uvolnili a hráli jsme už dobře, no. Ten první set vlastně nám utekal a v tom druhém už jsme hráli docela slušně a věřili jsme si, takže jsme si proto šli. Ve finále vás čeká česko-německá dvojice Michaela Bajerlová, Eva Marie Voráček, tak jak tam vidíte své šance? Tak jak už jsme řekli hodněkrát, chceme to tady celý vyhrát, takže šance jsou vždycky, určitě jsou vždycky šance se všema soupeřkama. Takže díky moc a přeju vám hodně štěstí, ať vám to zítra teda vyjde.